Čau, vítám vás u dalšího dílu podcastu Started from the bottom, já jsem Gabča a do dnešního dílu nechtěla, chtěla jsem říct trošku speciálního, ale není speciální dneska, nebo jakože je, ale taky není. Č, čím je speciální? Že seš blonděta a poprvé to ukazujem. Aha, jo, to je pravda. Ha, hm. Takže zpěvačka Ví, Víja, Ahoj. Ahoj. To, ahoj. Vítám tě u nás ve studiu. Jak se tu cítíš? Jsem blondětá dva dny. Takže už se to podepsalo na, na tvý hlavě. Je to, je to tak, jsem zvědavá, co ti tady řeknu. Já jsem taky zvědavá. Jestli tímhle tím videem způsobíme infarkt mojí mámě. Ahoj, mami. Ona to neví. Ještě to neví. Aha, tak zdravíme. <laughs> tak byla uvidíme, proti tomu. to um, Jednou jsem se obarvila na šedo a nebyla úplně ráda. Asi tři měsíce se se mnou nebavila o ničem jiným, než abych se i hned odbarvila zpátky na Je tak sorry A já jsem následující tři měsíce. Pořádku. <laughs> Každopádně, hele, já jsem se po minulý návštěvě od Lukáše Trana dozvěděla, že vaše jména se ve vietnamštině vlastně vyslovují úplně jinak. Tak jak se vyslovuje to tvoje? Moje je Huyen Vy. Huyen mm -hmm. To je celý? Jo, Huyen No jako Tranova, akorát Tran se vyslovuje Chan. Chan. Mhm. Mm Aha, tak to jsem. Ale má to převratné on Má náročné jméno, Ale můj táta vždycky přemýšlel dost prozápadně a chtěl, aby naše jména se ségrou byly dost čitelné. Nebo ono to hujen, to já jsem dostala od mamky, že jsem podědila střední jméno. Aha, a znamená něco tvoje jméno? Jo, ale už jsem to zapomněla zase. Je to nějaká barva? Ano. Černý je, myslím, střecha a nějaká vášeň tam je v tom. Ale nejsem si jistá, jestli si to nepletu se svojí ségrou. Uh, vím, že jedna z nás je černá a druhá modrá, <laughs> takže tak. Tak možná, že ty jsi modrá podle vizuálu. <laughs> to je pravda. A... No nic, tak, tak já jsem čekala něco trošku převratnějšího, se. ale to hmm. se nevadí. To, to, to no. Tak ty jsi původem Větnamka a kde ses narodila? V Praze. V Praze? Mm -hmm, u Apolináře. Takže jsi, jsi, na... jsi vlastně Češka. Je to tak. Mm? Nebo uh, to je otázka. To je taková otázka, který se věnuju už dlouho. Mm, fakt jo. Mm -hmm. mm. Dělali jsme divadelní hru s kamarádkou, která chodí... Sňu. Chodila, hm, sňun. A, <laughs> to máš na studu. No, a, um, v té jsme se věnovali právě téhle naší identitě, jako větnamskosti a češství a jmenovalo se to A odkud si doopravdy. Hm, tak. to, je hodně hluboký. Jo, jo. Tak počkej, pro začátek si dáme něco, je. něco míň, si, to, něco to, to bych míň, bych. Uh, drastičtějšího. <laughs> uh, něco míň hlubokýho. Tak jo. Co, co teda, kde se vyrůstala? Vyrůstala jsem na Barandově. <laughs> Fakt jo. <laughs> jo. Tak to je docela dobrý hud, Ale zrovna. samý sídlišťáky to byly vždycky jako Barandov a potom rychlý přechod na Jižák. Tak to je taky dobrý. Taky no, taky. Takže jsem jako hodně, hodně z hůdu. To jsi no. hodně hustá holka. <laughs> z periferie trošky. No. A co dělají rodiče? Uh, mamka dělá ve firmě, která vyrábí manekýny a oh, hodně zajímavý. Jo, jo, to je super. Takže proto Byl tam měm... někdy se podívat? Jo, je to strašný. Je to strašný. Je to strašný. Je to, strašný. Ale je to strašný jako... strašný strašidelný, ne? Je to jako, jo, je to super pro nějaký horor. Tam Byť? jako ten sklad je šílený, je v jesenici a je obří. A tam jsou fakt jenom prostě buď celý figuríny, anebo nebo jenom hlava, kulku těla, přesný. to bych se zbláznila. <laughs> to... tam bych nemohla být a ani super. vteřinu. <laughs> ah, tak třeba o tom uděláš někdy písničku. Tře třeba, jo. Hmm. Tře třeba jo. Nebo klip. A a taťka, ten... Hmm? Můj tačka je zajímavý případ takový. On t, um, pracoval v té stejné firmě jako moje máma a potom tam přestal pracovat a teďka vůbec nevíme, co dělá. Co vlastně dělá? <laughs> ale vydělává, ale vždycky říká, že vydělává víc než máma, ale... Ale čím? Hmm. Buhu ví. Před pár lety... <laughs> to vůbec nevím, <nemysl>, si můžu říkat. <laughs> vlastně říkám jenom svým kámošům tyhle ty věci. Ale před pár lety... Uh jsme ho slyšeli, jak se s někým hádal na telefonu, že se mu někam ztratil kontejner s něčím. Tak když jsme je, je. se ho... A jsme byl to fakt, malý, malý naštvaný. <laughs> tak, jsme, tak, jsme se ho právě ptali, jako, co to znamená. A on, on byl tak naštvaný, že nám to, nám to tehdy neřekl a už nám to od té doby nikdy Takže teďka neřek. s váma moc nemluví. Ne, on moc nemluví. No. Aha, dobře. Zajímavý. On mumlá tak. Mumlá. A mrmlá. To <laughs> zní jako tačkové. <laughs> Hele, a jak se dostali rodiče do Čech? Oni byli vybraní mezi elitní děti, který uh, byli nejchytřejší po své jako maturitní zkoušce. Hmm. Na střední. Zajímavý. Takže byli vyslaných asi, já nevím, myslím, že 80 dětí bylo vyslaný do Československa. Hmm. A, takže v Košicích studovali nejdřív rok měli jazykovou nástavbu, slovenštinu se učili a potom nastoupili na technologickou fakultu. To je a, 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 jak mluví dobře rodiče? No, no teď mají v tom trochu maglaji. Státa mluví jako dobře, ale ten jako moc nemluví, takže... No jasně, <laughs> <Podobě mě> to mrmlá. <laughs> necvičí. A, a, moje máma mluví podle mě taky dobře, ale to, můj kluk mi třeba říkal, že má dost přízvuk, což si jako neuvědomuju. No, <laughs> no. Pro mě je to takový, že to je super, že vůbec moje máma mluví je česky. schopná mi rozumět, když mm. se jako nedorozumíme ve větnamštině v některých věcech, tak Uh, mluví takovou českoslovenštinu. má to takový mm -hmm. jako pomotaný. Hm, já ale, se nedivím, <laughs> ale jsou tu od 82. Oba, takže už Té je to. Jako to Většina. To je hustý. No, právě, že já to jako děsně obdivuju, že si vůbec nedovedu představit, jako z druhé strany, že mě by teďka někdo poslal do Větnamu a nauč se jazyk. A já. Ne? Co? Prostě, cože? Máš, jako prosím. Pro rok a pak studuješ no, to. To bych se zbláznila. <laughs> to je, to, to je fakt čílený. No a doma teda ty jsi říkala, když se nedorozumíte, mluvíte česko-větnamsky? Mm -hmm. Snažíme se větnamsky s mámou, abych vůbec s někým udržovala ten jazyk. Hmm. Uh, a s tátou mluvíme spíš česky, anebo i anglicky jsme spolu mluvili. Že on mě hmm. jako hodně přiváděl k angličtině, hodně vždycky. Tak to je super to důraz. Zajímavý. Takže rodiče nic moc uh, s uměním společného a maminka vlastně vyrábí ty manekýny. Tak vlastně <laughs> jo. docela. Jo. <laughs> Mama jako malá dabovala hlavně ve Větnamu. Opravdu. Nemáky, vietnamský. Hustý to bych chtěla vidět. Jo, to, bych to bych fakt chtěla taky, vidět. Ale myslím si, že to nikde není právě. No a co si dělala třeba za střední školu? Gimplo jsem dělala. Gimple. Osmi Gimplo jsem studovala. Um, Budějovickou. <laughs> v hudu, jasně. Mm. <laughs> jo, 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 v hudu, jasně. <laughs> a, a, to, a, a trápila jsem se tam velice. Jo, jak to? Um, Moc jsem nebyla úplně dobrý student prostě. Jo? A co Moc jsi, mi to nešlo nějak. A co myslíš, že jsi měla spíš studovat? Nebo jakože všechno je tak, jak má, dobrý, ale kdyby jo, se asi. dneska mohla vybrat znova? Asi bych, já, já si nejsem jistá, já bych asi šla jako na nějakou, určitě by mě zajímalo, co by, co by se se mnou stalo, kdybych byla na nějaký jako výtvarný nebo uh, herecky laděný škole hmm. vystvoje. Jasně. A co by ze mě bylo? Víš, jako, ale to mě jenom zajímá spíš tak z nějaký vlastní... Uh... Zvědavosti. Hmm. Asi tak. Hmm. Podle mě by to v tobě to zabilo. <laughs> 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 jako ve většině lidí. <clears throat> no, no to je jedno. Hele, ty si prej v rámci studia, teda asi předpokládám střední, mm -hmm. toho budějovického gimplu, žila půl roku v Londýně a dokonce i v New Yorku. Ano. Jak se k tomuhle dostala? v Londýně jsem byla na výměným pobytu jazykovým hlavně, takže jsem tam studovala hlavně jako angličtinu a byla jsem tam v sedmnácti. Takže a tím jsem si úplně rozbila právě ten gimpl, že jsem se vrátila už jsem vůbec nebyla schopná najet do českého systému školství. Jo. Vůbec, ale ani trochu. Takže jsem potom těch osm let studia na gimplu si protáhla asi na deset možná. Nějak hm. tak. Tak to jsem se tam už jako hodně trápila. Jakože se propadala a propadala? Nebo jako jo, dvakrát. Šlo? No, jednou jsem neudělala ty doplňovačky. Jak Jasně. jsem tam tady půl roku, to já vůbec jako nejsem takový ten studijní typ, že bych se na, našprtala to, co se učili rok. Jo, no, tak <laughs> to to za, za ty dva měsíce, tak to jsem vůbec nedala. A potom jsem teda propadla, a potom uh, jsem se tak jako plhočila spíš s, s maturitou. Hmm, to to by potrvalo trošku. <laughs> ty jo, to bych vůbec natypla. Ty vypadáš taková jako... Mě to říkají všichni, že vypadá Studijní ty, <laughs> přesně furt zavřená v kniha. <laughs> jo, jo, jo. Prostě uh, jedu si to. Tak to by ti všichni pak... profesoři <laughs> Potvrdili, <laughs> tak, že <jo>. fakt nejsem. <laughs> no to myslím si, že nejseš jediná. <laughs> Jakože ani omelem. Gratuluji, že jsi to vůbec dodělala. <laughs> jako, že... To asi taky pogratulovala. Takový peklo vždycky. A New York? New York byl, ten byl asi před třemi lety, tam jsem jela díky vysoký, když mm -hmm. jsem ještě, to, tak to jsem tam jela na kurz kreativního psaní. Aha, který jsem si, To bylo jako v létě, to bylo hmm, červenec, srpen, září jsem tam byla, byla jsem tam jako, nebyl to úplně půl rok, byly to asi tři, tři měsíce, měsíce, co jsem tam žila. A to bylo, tyjo, tam jsem měla kulturní šok, že ta Anglie, v té jsem jako několikrát byla předtím se školou a tak. Mm, jako, že to je prostě tušíš, výlety co co a. no. A Londýn mi vždycky hodně sednul a ten New York byl pro mě jako hodně, hodně extatický, takový, že se všichni hodně chtěli bavit a já jsem měla to nejvíc introvertní období v mém životě, tak hmm. to jsem si, to jsem jako hodně měla, krizi identity. Fakt <laughs> jo? to jsem si, tak jako, um, New, no New York byl pro mě hodně, hodně náročný. Hmm. V čem? Uh, já jsem tam byla hozená do takové, ještě jsem tam jako máme v Americe ještě rodinu, kterou jsem nikdy neznala, tak to bylo takový, že si tam jako navazuješ na jednu rodinný rodinný vztahy s lidmi, který vůbec jako netušíš. A... že existuje jo, do A vyvolají v tobě jako takový pocit viny, že se jako teda vidíte poprvé teďka, když už tě je teda 21, 22, je to takový, potom na tebe hodí takový jako rodinný, rodinnou historii, co se jako dělo našem předkům. Oh, je, je. My to máme strašně zamotaný a to já jsem nikdy v tom nebyla, já jsem vždycky byla prostě v Čechách s tátou, Žil, mámou, v Čechách, hotovo. S égrou, přesně. <laughs> <laughs> Utekli jsme od toho a teďka to bylo úplně, no politika tohle, tamhle, to, tvoje babička prostě. Měla milion milenců a Měl, <laughs> jako, jako fakt prostě <laughs> uh, takový zatěžkaný to je a já jsem jako ještě cítič strašný, takže hmm. jako když na mě někdo takhle hodí věci, které se mě vlastně dost týkají, tak, týkaj, tak vždycky udělám jenom a, No a pak se tam všichni jako, pak jsem tam měla takovýhle nálady a zároveň se všichni američani furt chtěli jako bavit a jsou takový jako. Um, pro mě bylo náročné, že jsou takový... Uh, byla jsi tam někdy? Jakože... Byla, no. Byla. Já vím, co myslíš. No prostě ty small talky takový a tak, všechno super a všechno je, super, jo, a, všechno je skvělý, a ty a musíš být tak It's great. It's awesome. A, a ne, no jo, jo. A pak odejdeš a vlastně máš pocit, že všechno je great and awesome, jo. ale vlastně jakoby není. Je to, je to pravda? No, <laughs> no prostě, přesně. Jasný, jako jasný. Je nebo jo, fakt jo, jo? A nebo tak teď nevím. Hrozně neupřímný lidi. Jo, nebo jakože, jo ta nátura celkově je úplně jiná. To jo, no. Že na to musíš jako naskočit že jsou na to všichni zvyklí a ty, když tam přijedeš jako hmm? Evropan, tak si chceš stěžovat nechci, <laughs> přesně, ale nechci se s nikým bavit, pro boha, jak, jak se mám. Mě to nezajímá, jak se máš ty. Přesně, <laughs> přesně, chci koupit prostě chipsy? Já je neznám domů. přesně, já jsem si přišla normálně koupit chipsy <laughs> přesně, k prodavačce a ty se mě ptáš jako psychologa prostě. Hrozný, no, to, to chápu. No a co třeba taky za identity pro tebe jako znamenalo, co jsi prožívala? Mm, já jsem se hodně hledala dlouho a to, a to já mám furt a to já mám hrozně ráda nějak, že se jako hrozně ráda hledám. A Ale... ráda se v tom taky koupeš. A měla jsem to, to období kolem té dvacítky, kdy jsem, kdy jsem to milovala, to, to hledání sama sebe a takový to jako. Um, že si čteš o těch škatulkách a pak si uvědomuješ, jak je všechno hrozně relativní, jak seš někde jako mezi tím, jako že introverze, extroverze, nebo i nějaká třeba sexuální orientace, že to jsou všechno jenom jako procenta takový, jakože že seš takový vlavý element mezi vším. A je to pro mě, bylo to pro mě hrozně zajímavé, že jsem jako vlastně nebyla úplně v doteku sama se sebou, když jsem vyrůstala a, a kolem té dvacítky to jako přišlo. A, hmm. a bylo to i, i, ten Větnam byl hodně... Hmm. Takový, že jsme si ho jako potřebovali nějak řešit, že máš jako pocit, že máš uh, nějakou větnamskou DNA a, no, jasně. a krev, že máš někde vyrůstat úplně, já jsem stoprocentní větnamka, tak to bylo vždycky takový jako, um, že tu zemi já tam přijedu a jsem jako strašně vysoká jednak, to je úplně mm. strašně, já jsem třeba o hlavu vyšší než všechny ženy a třeba no, ale polovina jak je to možný. Muž, vůbec nevím. Jako by tu DNA máš větnamskou, chápeš, jakože to nedává smysl. Jsem vyšší než můj táta. Ok. <laughs> jako uh, vyšší než já jsou jenom nějaký moji bratranci jako v rodině, takže mm, nevím, co se stalo. Jestli to je, uh, měli jsme teorii, že to je sunarem. Měli jsme <laughs> Teorii, že to je tím, že táta mě uh, jako malou se mnou hodně jako házel, že mě chytal za nohy a takhle a se mnou překválil. Karníkovi to varně na čokoládu. A uh, Hmm, nevím, nevím, čím to může být. Ale jako jsem tam hodně, hodně tam Vyčnýváš? nepadnu. <laughs> jo? Hodně. A jak, jak se tam cítíš, když tam třeba přijedeš? Je to... Jako, že cítíš se tam doma, nebo jak se tam jako cítíš? No tam, tam je jako fakt strašně moc mojí rodiny, tak to je jako krásný v tom. A když jsem jezdívala na, na vesnici ke svýmu prastrýcovi, tak tam, tam to je úplně, to je jako kdyby si přijel na chatu. Že tam, hmm. jako sice na ní nejezdím často, je to jako jednou za dva, za tři roky, ale, ale že to bylo fakt krásný, že tam jsou jako věci, které si četl můj táta, jako že se to dotýká naší rodiny a ty tam Jasně. cítíš nějakou, že tady to nemáme vůbec, jako nějaký prostor, který, který by se dotýkal mých rodičů, když byli malí. Nebo, Jasně. Takže mi tam máma ukazovala jako místa, kde vyrůstala, jak to byl prostě jeden pokoj a bylo jich tam jako čtyři sourozenci no, a i rodiče, šest lidí tam prostě bydleli v jednom pokoji. Um, a uvědomíš si svoje, nebo spíš kořeny svých předků, což je zajímavý hrozně? Ale když třeba jako mluvím větnamsky, nebo když se tam, když tam chodím po ulici a, a nebo když uh, tam všichni na sebe žvou, jsou všichni hrozně hlasití, tak Fakt, strašně, strašně, strašně moc. To nesnáším, to nemám ráda. Takže to je jako přesně v těch restauracích jo. A v SAPě, že všichni mm -hmm. prostě žvou hrozně na hlas. Všichni žvou, i když telefonujou do telefonu prostě to nechápu. Prostě oni tě slyší na té druhé straně, proto máš ten telefon, nemusíš už hrvat. Jo, no. Ty bláho, takže chaos. No. A větnamská komunita je taková, a to je i celý Větnam, on je jako hrozně, hrozně moc propojený. Jakože tady máš prostě nějaký svoje soukromí a když máš sousedy, tak se s nimi nemusíš znát. Jako. To je pravda, a tam je, jakože, nebo v našem věku, já nevím, jak to vlastně fungovalo předtím, jo, ale teďka já prostě už rok bydlím tam, kde bydlím a neznám vůbec, nevím, kdo kolem mě jako bydlí. Jenom protože je slyším přes stěnu, možná něco o nich vím. Někdy <laughs> něco mála. víc, než bych chtěla. Ale, ale že ta větnamská komunita mi vždycky přišla hodně jako napojená na sebe, hodně všichni o sobě jako vědějí věci. Máma mi furt vypráví o nějakých lidech, který jako si ani nepamatuju z dětství, jak, jak, se o nich teďka dozvěděla, že jim zemřel manžel na rakovinu a že mezi tím měli děti a, a to, jako, že to všichni jako o sobě všechno vědějí, takže jako hmm, uh, to pro mě ve Větnamu bylo asi nejzásadnější, že ti všichni do, do všeho jako kecají trochu. – Jasně, no. – Že o tobě všechno vědí. <laughs> že, se, že jsem jako to umělecký jediný dítě, který je v celém Větnamu skoro, <laughs> tak to jako tam přijedu a oni jenom, ty děláš to divadlo, to, tak co, ne, jak to, že ses pro to rozhodla? – To je, Maria. Co teď? – A, a, to... hmm? a co, v, co v Čechách, jak se cítíš? – Tady se cítím dobře. Jo. Já se tady při, připadám jako dost svobodná. <laughs> – uh, a myslím si, že i našim je tu dobře, teda upřímně. Jo? Mm -hmm. Že tu budou chtít jako zůstat. Nebo můj táta rozhodně, ten jako má hodně velký problém s politickým systémem. No to se nadívám na no. to šílení. Ale měla jsi třeba takovou tu, takový to období, kdy přesně se zhledala větnamský kámoše? Máš takovýhle lidi hodně kolem sebe? Nebo je to namíchaný? že máš pro evropské vypadající i ne, ne pro evropské vypadající kamarády. Co <laughs> uh, já jsem vždycky měla víc Čechů kamarádů, ale já jsem nad tím přemýšlela, já mám mladší ségru. Ano. Ty je 19, myslím. <laughs> 19 je a ta má kolem sebe jako fakt třeba 20, 30 větnamských kamarádů. To jsem nikdy neměla, jako že bych se pohybovala takhle po tlupách hmm. větnamských. A nikdy si mys, myslím si, že jsem si to nikdy ani nevyhledávala. Ale to je podle mě tím, že já jsem byla fakt jako mezi těma nejstaršíma narozenýma dětma těch rodičů, který tady jako přijeli. Ja, jasně. Že a já jsem, teď už je tady víc. Je jich tady víc a jsou na sebe zvyklejší a já jsem byla jako je, vždycky jediná jako ve třídě, kdo byla větnamka, hmm. když jsem vyrůstala na základce, potom i většinu gimplu, až potom jako ke konci jsem nebyla. Ale moje segra už to tak ne, neměla, jako moje segra už chodí jako no, do jasný, třídy, no. kde jich je pět. To dává smysl. A je to pro ně podle mě zajímavé si to spolu takhle otevírat ty témata, jako mluví spolu, že už mají takový jako slang ve větnamštině to vůbec. Wow. Jakože se spolu jako baví, že si spolu třeba nadávají Větnamsky na ulici, že je to pro ně jako sranda, že už je to takový, že si to udělali jako cool. Tak ono to dává smysl, že ty kultury se jako rozumějí víc. že Ta natura jako přece jenom je určitě znát. No, tak to je zajímavé. Tak to je zajímavý. Tak se pojďme posunout dál. Co může nejvíc za to, že tvoříš? Oh. Wow. <laughs> wow <to> jsi... <laughs> Škoda, kdo posloucháte podcast, kdybyste viděli ten výraz ten byl výborný. <laughs> uh, to mi hodně dělá Kuba Kajfoš, že vždycky položí otázku, která má třeba tři minuty a na konci ti jako nad, nadá takovouhle obří otázku, při které si udělám uh, uh. Uh, nevím. Um. Ne, to je krásná otázka. Uh, já si myslím, že to bylo právě podle mě hlavně mojí mamkou. Já jsem to jako nad tím přemýšlela několikrát už. Uh, uh, ona mě přihlásila asi ve třech letech, a potom, i když jsem nastoupila na školu, tak mě přihlásila na všechny, na všechny kroužky, které existovaly. <laughs> Jakože to fakt byla flat, na piano, aerobik, yes. ballet, prostě <laughs> tenhle to Prostě Všechno, co existovalo, protože uh, chtěla, abych se zabavila, asi se měla trochu. Asi jsem byla trochu hyperaktivní dítě, když jsem byla malá. chtěla, abych jako furt někde byla. Radši někde něco dělala. Jo. No a tam, tam už se to jako všechno budovalo, že mě to jako vlastně, že to je přesně to, jak to říkáš, že to není úplně, že to pro mě nikdy nebyla jako odjak živá hudba nebo odjak živá, já nevím, tanec nebo divadlo, že to vždycky byla jenom ta potřeba něco furt tvořit, že to mám i furt teďka, že i když jako vystupujeme s holkama, tak mám furt jako potřebu se vracet třeba k divadlu a dělat si něco zase svýho, co je zase trochu jiného, v čem můžu mít zase úplně jiný vklad, než mám v hudbě. No a tohle to v sobě podle mě, podle mě mám kultivovaný fakt jako od, od toho fakt hrozně... Raného věku. Raného věku, no přesně. No a tak to už se zmínila, že právě děláš i divadlo tak to, to mělo stejný vliv na tebe, že se začala chodit do, do nějakého dramaťáku? Nebo hmm, jak? No, přesně. Jo, přesně. Jo. Na ten jsem se zapsala sama a nevím proč, to podle mě bylo jenom, že moje kamarádky ze tří, kde se, se tak A takhle to fakt jako vždycky bylo úplně náhodou, že se jako ocitneš. I, i k tancování, i ke street dance jsem se taky dostala skrze spolužačku, jakože to byly všechno holky z Gimplu a hledali jsme si, co můžeme jiného dělat mimo prostě učení se na biologii, jaký, jaký kámen je co, tak jsme si jako chtěli začít tančit a dělat, já nevím, co jsem si představovala, že je dramaťák, jako, že tam budeme dělat monology, nebo že si budeme jako hrát hry, nebo co. Nebo básničky. A tam já jsem se strašně trápila na tom dramaťáku. Fakt? Je jak Strašně. My uh, jsme dělali Goldonyho, a dělali jsme <laughs> takovýhle výstupy, uh, pak jsme tam, co jsme to tam ještě hráli, jsme, co jsme to, jak se to jmenovalo to od Treperendy jsme hráli. Treperendy, no. To byla první věc, co jsme hráli tam a tam jsem si to myslela, bylo že... To bylo hodně zajímavý, dena. Nosili jsme sukně. No, jistě, kvíty. no. to <laughs> tak to jsem, to jsem myslela, ale z nějakého důvodu jsem tam zůstala, podle mě to bylo tím, že ta žena, co nás vedla, co vedla ten dramaťák na Jižáku, byla, ona vlastně vždycky byla skvělá a podle mě to dělala z nějaký setrvačnosti, ten dramaťák tak, takovej, že dělala s náma jako Goldonyho, anebo co s náma potom ještě, Něco hrozného taky. Stejně, stejně jako, v čem jsme se všichni trápili, že nám to fakt nikomu nešlo a všichni se jmenovali Beatriči nebo no, jasně. no. A, a pak jsme najednou po několika letech začali si dělat autorské hry, a že Sami, jsme si začali, že jste začali psát. Že ona od nás začala sbírat texty, dávala nám třeba podněty k psaní. A to bylo jako poprvé, co jsem si říkala, že v tom dramaťáku jako zůstávám, protože tam fakt chci zůstat. Byli jsme tam ještě, já nevím, jestli ho znáš s Kristianem Menzou. Ano, jasně, tam tam že jo. jo. Do dramaťáku jsme spolu chodili, bylo nás tam pět tehdy, když jsme si psali tu, tu hru spolu. A nechodila tam právě i ta Majda Malenová. Ona tam, ona tehdy už nastoupila na konzervatoř. Aha, hm? tak to je ona. Ale Julča Dudová ještě, Aha, naše ano, manažerka, teďka. manažerka. <laughs> tak to. Uh, a vlastně jsme si začali tvořit nějakou, nějaký základ pro dokumentární divadlo a to mě začalo hodně bavit. Jakože jsme si začali psát texty vlastní, že jsme úplně nehráli role, ale spíš jsme hledali formáty, skrze který se dá jako vyjadřovat. vyjadřovat. A to bylo super. Hmm. A to podle mě děláme třeba teďka často i v Arše. Jako to, to, ona vede spoustu workshopů, kterých jsem byla součástí. Tam právě dělá i brácha Jirky Buriana, s kterým jsem uh, dělala hodně. slyšet. Jo. <laughs> jo, to jsem byla nemocná. No. Jo. To, bylo, to vůbec neříkej. Jo, a dělá. a, dělá jako divadelní projekty a je skvělý. je pro mě takový jako zvukový mentor, dost silný od, od 16 třeba už. A, a to je pro mě strašně zásadní, co se týká divadla, jako archa a tyhle ty lidi kolem ní. Mm. A tam k tomu se dostala jak z vlastní iniciativy? No, já jsem byla ve hře, která chtěla pracovat s nehercema a jmenovala se Jižák město snů. Aha, tak to je dost tematické pro tebe. <laughs> a Režírovala to právě Petra Tejnorová a byl tam právě, právě Jeník Burian a ještě tam byl Jára Hrdlička, což jsou ano. oba dva, oni pracují v Arše jsou tam součástí kreativního týmu archáckýho. Tak, tak ty, ty, mě do toho začaly jako pomalu zatahávat, že mi začaly jako doporučovat lidi, se kterými bych se měla jako znát asi nebo tak. A, a takhle i skrze to, že jsem vlastně větramka třeba, tak uh, jsem se dostala i jako ke spoustě divadelním projektům, který uh, si hledali prostě vě, větnamku. Větnamku, no. Takže to bylo třeba, ale byly alternativně laděný, takže jsem se dostala třeba uh, k, ke hře dvostopětky, uh, jako si jako mm -hmm. velkou, pak jsem i hrála asi dva roky, jsme hráli s farmou v jeskyni, takový mm -hmm. od, uh, představení, co se jmenuje odstržení, co se hrálo v doxu, mm -hmm. což byla skvělá věc, jako, a tam jako to byly samé věci, ke kterým jsem se fakt dostala, protože jsem větnamka, ale zároveň jsem se z toho jako naučila nějaký herecký principy a nějaký i režijní asi a dramaturgický principy, jak k tomu všichni přistupují, jak mezi sebou pracují a to pro mě bylo hodně zásadní, když jsme potom začali dělat třeba vlastní věci. Hmm. Uh, ty jsi šla do Superstar, <laughs> že jo. <laughs> jo, jo. Uh, šla jsi tam, protože se chtěla zveditelnit, nebo to byl nějaký heads? Hmm, to bylo něco mezi. Já jsem měla takový období v životě, kdy jsem vůbec nevěděla, co se sebou budu dělat. To bylo 2015, asi. No. Nějak tak. Byla jsem taková, že jsem fakt neměla co ztratit. Jako Bydlela jsem tehdy sama, neměla jsem maturitu už třeba na podruhé udělanou, <laughs> měla jsem takový ten jako. <laughs> Já jsem takovou tu pauzu v životě, kdy fakt nevíš, jakože že se může fakt stát úplně cokoliv a jsi úplně na to připravená, jako vůbec nic s tebou už jako nehne. Už, jsi, hmm. jako, jsi, jsi, jsi jako, spadla, prostě uh, rodiče ti řekli, že jsi jako hrozná studentka. Hrozná a studentka, a hrozná dcera, jo, nic z tebe nebude. A, hm. takže jsem, takže jsem uh, si nějak říkala, že, že to hecnu asi, ale jako sama se sebou, že no, to jasně. nebylo, jako, že by mě do toho někdo hecoval. Um, no a tehdy jsem si začala doma když jsem měla tohle období, tak jsem měla z nějakého důvodu ukulele, což si už nepamatuju, jak se ke mně dostalo, jestli skrze někoho, nebo jsem si ho kupovala sama. Mm -hmm. tak jsem si na něj zpívala, že jsem se doprovázela vždycky při zpěvu, že jsem si z toho dělala takový karaoke nástroj. Mm -hmm. a, a, nějak jsem si řekla, jo, tak je tam ta Klára Vytisková, tam mě celkem zajímá, já jsem fakt neměla žádný kontakt, já jsem začínala i, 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 svoji desku jsem začínala s tím, že jsem znala fakt jenom jako Jirku Buriana a vůbec nikoho jiného, mm -hmm. takže to bylo fakt takový, že jsem se k tomu nějak dostávala a říkala jsem si, že třeba jako Klára mě hodně zajímá a že by mě zajímalo slyšet, co si o tom myslí, asi o tom, co dělám, jestli to je úplná blbost. Jasně. <laughs> tak, to, tak, to, jsem asi tehdy udělala. No. A, pak, a pak mě i samozřejmě trochu zajímalo, jak to jako funguje celá ta superstar, hmm. na který seš jako závislý od, <laughs> od, malička, koukáš na to, jak tam prostě Summer is a hopsa. Přesně. Hmm. ben Kristovalo a jsi jako velká fangirl a říkáš si, jak to vlastně funguje v zákulisí takovýhle show. A jak to funguje v zákulisí? Š, ší, aha, absolutně šíle. <laughs> ale bylo to super, já jsem si úplně říkala, jestli si to někdy neudělám jako divadelní hru. Protože... Jo, že <laughs> tě to takhle inspirovalo. Jo, no, Protože to je jako, to je fakt... Taková zvláštní... Nema, nemáš podepsanou smlouvu o mlčenlivosti? Třeba Myslím, že ne. Ne? ne? Tak dobrý. A už je to, je to pět no? let. Už <laughs> je to dlouho, no. ale, ale ne, tak ono tam jako nejde, tam asi, já ti neřeknu nic, co tě překvapí, jenom je to mm. prostě takový, že oni z toho dolují jako emoce, což se podle mě musí, to vidět. je to superstar. Akorát jako bejt u toho je šílená věc, protože ty lidi jsou prostě manipulátoři úplný. Že jako když je někdo nemocný a chce se mu zvracet, tak ho následují kamery, aby tím naštvali prostě bandu dalších lidí, aby potom jako hmm. <laughs> mluvili na kameru. Nebo nás jako držej um, do čtyř do rána vzhůru, potom nás ještě provezou limuzínou tam a zpátky, aby, aby, aby nás jako zmátli, jestli jsme se dostali dál nebo ne. <laughs> a pak z nás chtějí ještě tu jako emotivní reakci, že jsme se teda dostali do dalšího kola, ale je pět ráno. A ty víš, že devět jsou korepetice, takže vůbec jako... Nemáš sílu. Ne, nemáš na sílu. nějakou radost. A oni jako úplně my vás nemůžeme pustit, dokud to nenatočíme, no. no takže okay, e, reality díky. Show, díky. Tak <laughs> Já si tady na místě. <laughs> takže šílený. No a co ti tato zkušenost dala? O, jako obrousila mě dost. N Věděla jsem o sobě najednou, což jsem netušila předtím upřímně, jak moc jsem vlastně podivná a jak moc nemůžu zapadnout do nějakého mainstreamového chápání no, jasně. v Čechách, hudebního, protože, ale, to, ale je vlastně zajímavý, že zrovna tu řadu, ve které já jsem byla, vyhrála Emma Drobná, která mi nepřijde jako vůbec mainstreamová, to je vlastně zrovna... Mm, ne? Není no, není. Nebo co si myslíš? Jo. Já... No tak ona teď dělá mainstream. Jo, ale jako dělá jo. dobrý mainstream. Jo, dělá. Víš, jako že dělá dobrý pop prostě. Tak dělá ho jsem. správně. Ale nepřišla mi jako zpěvačka, která by byla schopná uspívat všechno, což jsem si vždycky myslela, že superstar o tom je. Jasně. Což bylo super. Že, že mě jako hodně bavilo, že najednou to není člověk, který má úplně uh, jako je schopný udělat i rock, i tady no, prostě uh, baladu. Ale že vlastně byla schopná se v té soutěži udržet na, na základě nějaký svojí jako uchopený asi osobností hmm. hudební a, a, a je schopná v tom existovat i dál, což mi přišlo super. Ale to já jsem jako nikdy nebyla. Takže nevěděla jsem, jak mám pracovat se svým hlasem a jak se jako chci tvářit na kameru. Vůbec jsem neměla uchopený uh, s, jako s, uchopenou svoji image. Takže to pro mě tehdy byl takový hodně um, jako postrčení dopředu, abych se jako začala trochu přemýšlet nad tím, jak se prezentuju, jestli chci teda dělat hudbu taky. Jasně. <laughs> to bylo pro mě takové uvědomění, no. A pak jsem chvíli nevěděla a pak jsme se potkali u toho pořadu Music Room na ano. streamu a tam jsme potkala právě i Jirku Buriana. A, po, a, a... potom už se to jako valilo celý, ale najednou tak to jelo? stalo. <laughs> Zajímavý. No a, a doporučila bys tohle dál, jakože tyhle ty soutěže, jak jsou hlasy a tak dále? No tak teď zpětně, když se na to můžeš podívat. A... Ono asi záleží na osobnosti. Jako já si myslím, že jsou lidi, kteří to úplně nezvládnou. <laughs> ale uh, jako já jsem to sotva zvládla. Že to pro mě fakt bylo docela náročné i jako psychicky to, to ustát nějak, protože tam seš jako pod konstantní kritikou no, nějakých jasně, lidí, u kterých si ale, ani nejseš jistá, jestli bych chtěla... Od nich slyšet tu kritiku. Jo, jako být jako pod takovou palbou od nich. A, a víš, že z tebe jako, um, mají jako, že z tebe jako chtějí vytahovat emoce, což je, což je zvláštní. No, <laughs> Takže no. jako nevíš, jestli se s tebou ty lidi z toho štábu baví, protože a to je právě, to je právě ten New York zase. Opět, co se jako <laughs> Opět. V Takový jako v takový hře zvláštní, v takový jako t, Trumanově show. No, <laughs> a vůbec, vůbec nevíš, co se jako děje. A jediný, co víš, je, že možná ty lidi, kteří s tebou jako soutěží v tom, jsou celkem opravdoví, ale taky nevíš, jestli to není nějaký... Jestli vůbec. Zvláštní, no, ale zviditelnila jsem se. Jako všiml si mě Jirka Burian, ten řekl, že se mu připadala hned v prvním díle jako chyba v systému, tak, tak si mě zapamatoval. Tak jsem řekl, a, OK, to, a, chci tak dělat. S to, s to bych chtěl jako něco nahrát. No. Tak, to, tak to pro mě bylo jako rozhodně zásadní. Asi všechny věci, co jsem kdy udělala, takhle podivný kroky, typu Superstar nebo um, Aqua Babes. No, za to, to jsem se chtěla taky zeptat. Co to pro Boha bylo? Proč? Proč? Moje otázka je, proč? Proč? Ne, tak na, za náma přišla digitální agentura, která nám řekla, že to pře, přeuchopěj, protože rok byla pauza, ale pořád do toho ta firma chce dávat peníze a chtějí, chtěj, aby ten projekt prostě pokračoval, ale ať se to udělá prostě nějak líp, ať se to udělá nějak alternativně a i, i z toho, jaký, jaký bylo jako složení těch holek, jsem si říkala, tak to jako tak to jako bude dobrý. Jako, nebo, že Jeho to bude složení aspoň... bylo super, právě proto bylo se tam proč? <laughs> no a potom se staly věci a, a asi jsme se úplně neschodli s klientem, no to byla asi hlavní věc, která se tam stala, jako, že, že tam prostě ta, ta představa o tom, co má být reklama a, a do jaký míry to může být alternativní, je pořád jako založená na tom, že se musí přemýšlet nad tím, kdo to má konzumovat, což no, je vlastně. nějaká většinová společnost a ta by to jako nezvládla. No a tak, tak jak to teda celý probíhalo, jako dopadlo to nějak, nebo jako vy jste nějak jezdili za tím autobusem zase hrozným, nebo <laughs> jak to bylo? Ale jako? my, jsme, my jsme napsali tři songy, z toho vyšel jenom jeden. Uh, S Jirkou jste... Burianem opět. Jo, je to tak. No takže jsme jezdili na chaty a psali jsme si vlastně texty. Uh, no a, a my jsme se fakt podle mě viděli jenom párkrát a potom se natočil ten klip k té jedné písničce, která se vybrala. Ten se natáčel v Karlových Varech. Odjeli jsme, jakože jsme hráli, nevím, třeba čtyři, pět koncertů jsme odehráli. Hmm, to jednou písničkou. Ale my jsme si potom dali dohromady asi půl hodinu její set. A jsme dělali ty tři písničky, co jsme si dali. Potom jsme dělali jako různý kavry Asi <laughs> jako navzájem. navzájem. A potom jsme dělali ještě ještě kavr jako předělaný, úplně předělanou aranž likely. Mm -hmm. A takže s tím, tím jsme to objížděli a. A to a dělali jsme vlastně takovouhle půlroční kampaň. No. Cítila jsi se jako hvězda? Vůbec. <laughs> ne? Jako s Víou jsem se určitě divý. cítila vždycky jako větší hvězda, než jako... Tohle to bylo zábavný, že jsme jezdili v tom jako v, v tom transporte. <laughs> <Otisklim>. <laughs> jo, a hlavně jsme se u toho potkali s Eleny, se kterou um, pro mě bylo hodně zajímavý, že my jsme tam jako v té skupině vždycky vybočovali trochu a bavili jsme se, jako byli jsme schopni se bavit jenom mezi sebou. A potom jsme dělali, já jsem dělala pro, jsme byli na tom Matony Cocktail Festivalu totiž. Ano. A tak proto jsem dělala choreografii pro tu jednu, pro tu jednu písničku. A všimla jsem si, že, že jako Eleny je přesně tak pohybově schopná, jak, jak mi přijde, že bych potřeboval, aby viděl lidi. A, a tak, jsem, tak, jsme se to, tak, jsme si to vyzkoušeli jednou před tím, než, jsem šla do, než jsme jeli hrát na Metronom Festival v rámci checkingu. Jednou jsme si spolu zatančili před tím v Pointu a potom jsme už, už se to valí, půl roku se to hmm. valí a, a, a existujeme spolu jako takováhle jako troj, trojčlená tr, tr, kapela. Trio. Trio, přesně tak. Takže proč, aby spotkala Eleny? Takže asi jo. Asi jo. Asi to tak mělo být. No tak jo, pojďme se posunout trošku k té tvorbě. Ty mm -hmm. jsi na první desce, jak už jsem zmínila, Tears of the Giant, spolupracovala s Jiřím Burianem. Mm -hmm. To se vydala v srpnu 2018. Jo. Mám správné informace? Jo, jo. Jak, tak. <laughs> jak to, jak probíhala spolupráce a proč zrovna Jirka Burian? On tě oslavil, ty jsi ho oslovila? jak to bylo? On oslovil mě Mm, ozval se mi s tím, že by ho zajímalo, jestli bych si někdy chtěl udělat desku, jestli už nic s někým nedělám, nebo jestli nemám něco rozepsaného. Tak jsem mu říkala, že vůbec nemám něco rozepsaného, tak jsme se jenom sešli. Nějak jsme si pouštěli nějaký hudební vlivy, které uh, pro mě jsou důležitý a taky, co jeho baví. A v nějakých jsme se shodli tak jsme si říkali, jo, to je zajímavý. Uh, potom mi říkal, tak, tak, něco napiš, pošli mi nějaký jako dema nebo něco a zkusíme z toho udělat songy. Já jsem se asi tři, čtyři měsíce neozvala, protože jsem měla jako poprvé před sebou songwriting. Já hmm. jsem to nikdy nedělala, vůbec hmm. jsem nevěděla, jestli to umím. Mm, a do toho jsem ještě řešila školu a takovéhle věci, takže jsem se mu neozvala a on, se mi, on mi zavolal potom, jestli nechci dělat vokalistku Republic of Two, že bych se nějak otrkala trochu tak jsem říkala, OK. Takže jsem se, ak, vokalistku a klávesistku, a já jsem na klavír tehdy nešala pět let, takže jsem tam jako přišla a oni mi vysvětlili, všechno mi ukázali a pak mi řekli, že náš první gig bude Colors of Ostrava. A ty eh? <laughs> postavili mě jako doprostřed na té stage dopředu. <laughs> Jakože jsem stála Jirka Burian po mojí pravici, já uprostřed a Mikoláš Ručička po mojí levici. A to je jako jejich duo. <laughs> já jsem no, prostě jasně. stála uprostřed. Uh, takže to jsem, to jsem se hodně otrkala, tam bylo asi, nevím, tři tisíce lidí, tak, nějak tak. Docela dobrý napr. Taková šílenost, úplně <laughs> na colors ještě. Takže jsem... Uh, takže jsem, to mě jako hodně dostalo, ale, ale zároveň se dostaneš do té kapelní nálady a máš jako hodně velkou touhu si to dělat potom sám a, a tak, mě, tak se mu to vlastně povedlo, že jsme vlastně odehráli ještě pár dalších uh, koncertů s Republikama a mezi tím jsem si fakt začala psát ty songy a trvalo to dva roky jako s Jirkou Burianem, než jsme... Uh, vlastně dodělali tu desku, protože jsme ji dělali si tak furt jako bokem, že jsme každý měli nějaký svoje primární projekty. Jasně. Pro něj to v tu dobu, myslím, byla Emma Smetana, určitě kapitán demo. Já jsem tehdy dělala to divadlo právě s tou kamarádkou, řešila jsem školu a takovéhle věci. Takže, takže, to byly asi naše hlavní jako primární aktivity a potom do toho jsme si vedle jako psali jako svoji radost, prostě tu, tu desku. A ta pak taky velice nenuceně vyšla. A, a velice velice neohlášeně. Ona tak jako uh, měla single venku a potom jsem dropla rovnou 15 songů. Tak to, to jsem ještě uh, moc nepřemýšlela, co se týká nějakého hudebního no, biznesu. Divný. To se fakt divím. Zvláštní. No... Uh... Ty jsi právě i v souvislosti s tohle deskou mluvila opět o tom hledání té identity. Máš pocit, že se to jako hodně promítlo v té desce? No tak to byl právě přesně ten věk, jako že A já si myslím, že to spíš jenom zaonačuju do těch z těch slov, že to prostě jsou nějaké moje osobní témata, že uh, jsem si potřebovala vypisovat z věcí, které pro mě byly um, nějak intenzivní, asi pocitově hlavně. A, a, tak, a tak jsem se. Tak jsem se upnula k tomu psaní písníček a to a to pro mě je vlastně to hledání identity. Takže to je vlastně i ta, dejme tomu, jako ta větnamskost češtví, ale taky to je prostě i všechno to ostatní, jako je to, uh, že, že jsem tehdy hodně přemýšlela nad tím, jak, jak se jako zachovat po nějakých situacích, které pro mě byly třeba zásadní, jako, um, jako že jsem měla pocit, že si můžu jako zvolit, kdo jsem. Jasně. Že, že jako si můžu zvolit, jak se vlastně budu chovat v nějakých situacích a nabourat si svoje jako vzorce chování, který jsem měla jako naučena jako malá, nebo který jsem si odpozorovala od rodičů nebo tak, tak jsem, tak jsem se snažila vlastně přemýšlet nad sebou a tohle to, to z toho vzešlo asi jako slova. Hmm. A jak píšeš dneska? Jako v průběhu, nebo se musíš sednout a říct se tak, jdu napsat novou desku, tak začnu psát teď. Jak tvoříš? Hmm, jako nesedám si na to úplně, ale, ale ale to taky pro mě fungovalo. Třeba u samuraje to bylo tak, že uh, ta věc, ta hlavní kostra toho, textová teďka myslím, vznikla, když jsem uh, se potřebovala vypsat i hned, jako v tu chvíli, že neumím se úplně jako naordinovat, že teďka budu psát trasok, o, o čem asi bude. Ale potom třeba nějaký jako sloky jsem už dopisovala, nebo jsme už dopisovali s holkama i ve studiu, protože uh, mi to přišlo důležité, to ještě rozvést, ten příběh, třeba zrovna u Samuraje. Uh, a i melodicky mi to přišlo zajímavější si to trochu jako rozložit víc. Ale takhle to asi u toho Tears of Giant nebylo. Tam to bylo fakt, že jsem jako napsala text a s tím se už jako, už se nerozepisoval. Hmm. A tady to je teď víc, že přemýšlím, aha, mě kručí v <laughs> Hodně nahlas. Těch, <laughs> uh, tak, uh, že už přemýšlím víc nad nějakým songwritingem a nad tím, um, jak to zní, jak je, jaký to je příběh, celá hmm. ta písnička. Jasně. Uh, ty jsi pak spolupracovala s eight a.k.a. Mm. Ondřejem Mikulou, kterého jsme ve studiu měli na release party, tak se můžete podívat. Ano. A jak se ti spolupracovalo s ním? Super. Ondra je srdcař, je takový, uh, uh, je skvělý. On, uh, on se mi vlastně, on se ozval Tasie, um, osvětlovačce naší, ano. hlavní, tak ta, ta se s ním zná už díl a říkala mi, že by měl zájem... Se mnou udělat nějaký track. A já jsem tehdy přemýšlela, protože my jsme po vítězství v checkingu dostali právě možnost díky rádiu Wave si nahrát ten singl mm -hmm. ve studiu, že nám to jako proplatí a Jasně. potom i jako natočit klip. Natočit klip přesně. A, a tak jsem přemýšlela, s kým to chci dělat, že, že na to je málo času, takže nějaký moje ambice si to začít produkovat sama to ještě jako třeba si myslím, že je možná na tenhle rok a možná jakože se do toho trochu dostanu víc, ale tak a vlastně s tím Ondrou se mi pracovalo hodně dobře, protože je um, že mě hodně poslouchá, mm -hmm. když jako a, a je hodně citlivý a zároveň je mm, hodně tomu odevzdaný tý věc, tý produkci jako takový a vždycky jako pracuje na tý jedné věci. Že tvoří pro tebe, byloženě, mm -hmm. jako, že trošku odsune to ego svoje, jo, jo. tvořivý a, a, a prostě napojí se na tebe a dělá jo. to, co vlastně chceš ty s, s tou jeho přidanou hodnotou. No jasně, jasně. To je hodně jo. důležitý, si myslím, při tvorbě. Jo, to jo. jakmile se to střetne, dva názory, dvě ega, který dvě ega. jakoby, uh, co? Tak to prostě nejde na. No. Jo, jo, to jo. Je... Tak. No, bylo to super. Bylo no, to super, konec. <laughs> Projekt VIA, jak už jsi vlastně zmínila, začínal jenom s tebou. Ano, VIA, mm -hmm. to seš ty. A momentálně jste tři, tak jak, jak jste se poznali s... Eleni, to už tady zaznělo. Jak jste se poznali s Rozou? S Rozou jsme se právě potkali na, na letní škole jako dokumentárního divadla. V Arše v Arše přesně. – Takže takhle je to propojený. – A my se známe, známe z roz, Rozu se známe rok a půl a s Eleny ani ne rok, takže to je jako fakt úplně, to, to bylo jako impulzivní hodně, že to pro mě bylo, aha, potkala jsem holku, se kterou si rozumím, která uh, mi připomíná mě u Rozy, to tak bylo, mi připomíná mě v jejím vě, věku, když jsem byla a, a tak jsem si vlastně říkala, jo, pojďme si to zkusit a pak už jsme se jako neodpojili od sebe, já si nedokážu představit že bych zpívala bez ní. Já hmm. mám jako, to je neskutečná výhoda mít tam ten nadvokál, <laughs> který s tebou harmonizuje a je, jako jistí tě hodně. Já, jak nejsem zpěvák totiž, tak jako nejsem vůbec... Nejsi zpěvák? Ne, ne, ne. Jako učený nějak Jak to? Jako <laughs> nijak, nijak. Jak prostě to? Jako, nikdy nebyla, nebo možná jsem byla na jedné lekci zpěvku. Jednou asi před š... hmm. pěti lety. Jako to že zajímavý. To, to vůbec není nic, co jsem někdy jako uměla rozvíjet si a na, na těch, a nemáš pocit, všimací. že tohle by zrovna měla být věc, kterou bys měla třeba posunout jo, a hodně víc než určitě. tu produkci? Uh, no, tam, je, tam jde právě o to, že mě třeba ta produkce zajímá mnohem víc než jako zpěv, jako používat zpěv nebo svůj hlas jako nástroj. Jasně. Což je jako zajímavý. Já si, nejsem jistá, jak jsem se vůbec ke zpěvu dostala, jestli to bylo jenom tím, že mi to přišlo jako... Nějak tý... se k tebe dostalo ukolele. <laughs> jo, jo, jednodušší. <laughs> ale... Uh, ale, ale jo, ale teďka nad tím právě přemýšlím a rozhodně budu chodit, um, už mám domluvený v únoru teďka, jako uh, lekce zpěvu a nějaký hlasový hygieny a nějakého propojení i s, i s tělem, protože hmm. uh, si myslím, že i, i to, jak se musí člověk třeba při našich show, se musíme hodně soustředit na to propojení toho, aby se soustředil na zpěv, jak to uspíváváš, ale zároveň, jak se při tom hejbeš hmm. a jestli jestli se to vůbec zdá jako s mým mozkem, který jako ne, není schopný někoho poslouchat, když si píšu do diáře. Někou tak fakt. tak e, e, absolutně, já jsem hrozně jako chlap v tom, takže... Uh... Takže já, jako když mám problémy to propojit, tak, tak, to, to, tak to potom je ten koncert jako je takový nejistý a takový, jde to z toho hodně cítit. Takže nad tím teďka se snažím uh, přemýšlet hmm. a budu nad tím prac, na, na tom budu pracovat. Na tom pracovat. Přesně. No a takže máš pocit, že v tomhle je vaše síla, jako že jste tři. Jo, já si myslím, že to funguje, že to je nějaký, nevím čím to je, protože když jsme byli dvě, tak to bylo takový jako nesymetricky rozložený nějak ty síly a teďka to je tak jako akorát. Protože... Teď dosedlo. to sedlo. No, protože jako Roza úplně nemá ty... Um nespívá v těch písničkách takový ty vedoucí vokály, ona drží jako harmonie, takže ve chvíli, kdy tam je další člověk, který uh, jako právě drží i harmonie, jsem tam má sloku a to je právě Eleny, tak je to vyváženější, než když to bylo jako já a potom jsem chtěla, aby Rosa stála vlastně někde vedle mě nebo poblíž, ale nějak to nešlo vůbec i, i vizuálně to vymyslet, že, že jako nahrávka, to funguje, ale spíš myšl o nějaký jako vizuál těch shows nebo těch koncertů a tam mi to nefungovalo a, a ten vzorec těch tří, který, tří holek, který funguje už vlastně odedávna jako Destiny's Child jo. a tak, <laughs> že to je prostě fakt funkční princip, který má už i zajetý nějaký jako choreografický jako funkční um, uh, principy. Přesně, to říkám už takovým <laughs> ale, ale to, ale funguje to podle mě. Hm. No a myslíš, že teda zvy budou do budoucna, nebo bude do budoucna divčí kapela? Jo, Jo? teď jsme se trochu hecli po Eurosoniku, protože my jsme tam jeli uh, jako hodně připravení, ale myslím si, že kdybychom, kdyby nás jako zastihl Eurosonik až tak za dva roky, tak by to bylo jedině dobře. Ale jako tím, že jsme byli součástí té jako soutěže, která nás tam vyslala jako uh, nejvíc exportně připravenou kapelu z pěti, který tam byly nominovaný, které jsou všechno začínající kapely, tak, tak jsme tam byli jako tak nějak vystřelený a snažili jsme se to někam dotáhnout, ale samozřejmě jsme vždycky chtěli view jako víc instrumentalizovat. To si myslím, že byste měli. Jakože show super, ale hrozně zvláštní, jak tam jste prostě jenom tři holky. No jasně. Já s si. mikrofonem. Víš, jakože hmm. úplně by stačil nějaký pet. Jo, já vím. Nebo no. cokoliv. A to právě by jsme... to bylo jako wow, aha, OK. My nebo to přesně, dělali... jak jste byli, jo. promiň, ještě v tom podle. na Radio Wave právě, na té jo, jo, jo. tak to bylo jako hodně zajímavější vlastně. Víš, já že já najednou vím, no. tam máte jako něco. My to právě jsme to s rozou jako dělávali. <laughs> a, a pak jsme se snažili to nějak tam do toho zakomponovat, ale bylo to jako hrozně na sílu dělaný a najednou si měl deadline toho Eurosoniku. A my jako s těma nástrojema jsme takový, že, se, že potřebujeme teďka se prostě, což je náš plán momentálně, se jako zavřít každá se svým nástrojem na půl roku a pilovat si, jako jak se na to hraje. jakože jsme na to nechtěli prostě jenom tak jako hmm. um, nechtěli jsme bouchnout do, do, do drumpedu <laughs> jenom tak, jako během setu, že, že to bereme, že jsme to chtěli vzít nějak zorpovědnější, Ale jako máš určitě pravdu, jako rozumím, hmm. to je naše hlavní, hlavní mise roku 2020. 20, 20. No a když se teda teď už načetla ten, ten Eurosonic, tak jaký byl Eurosonic? Eurosonic byl uh, strašně velkolepý. To je příjemný festák, nesmírně. Jako, že jsem, byla jsem překvapená, jak moc jsem se těšila na lidi. Jako víc, než když si teďka přečtu jako line-up třeba Colors. Jo, jo, dneska <laughs> vyšel super interpret. Aha, tak, tak, jsem, tak jsem si říkala... Gerix? Jo, jo. <laughs> Tak Jste na pohodě, glásený most, jo. jo, jako blázen a u nás, Martin Garrix. Díky moc. Jo, jo, taky jsem Bomba. Si trochu říkala. A, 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 no a prostě vlastně jsem se hodně těšila. Fakt, fakt, jsem si říkala, že ten festiák bude skvělý a jak ještě, jak ještě v rámci toho krásného, jako malebného města, mm. toho Chréningenu, tak to bylo fakt strašně příjemný festiák. A my jsme byli celou dobu v pohodě, v pohodě a pak i zvukovka byla vlastně v pohodě. Akorát my jsme byli jako na na stage, na který musel náš zvukař zvučit do sluchátek, protože naproti byl zrovna koncert Aliony Aliony, takže pro, jsme měli jsme měli fakt prostě tu stage, která je přímo naproti nějaký jiný, na který prostě musí být zrovna koncert, když zvučíš. Takže takže se zvučilo do sluchátek. A to je trošku jiný nám, zvuk, že jo, dosluchám. Takže my jsme slyšeli jenom monitory v tu chvíli a říkali jsme si, jo, tak, tak, to je úplně v pohodě. A říkal nám zvukař, Hle, až, až, se pustí i ty přední bedny, tak to bude o dost hlasitější, tak jenom abyste to čekali. Tak jsme říkali, OK, tak nám klidně jako snižte trochu hlasitost těch vokálů, že to je v pohodě. Blbost, Hle, ne, hmm. To byla blbost, ne, já ani nevím, jak by se to dalo řešit. My jsme tam vlastně začali zpívat a všechno se nám vrátilo třeba š, č, č, jako sp, První, ve, první, fráze v první písničce, a to pro mě bylo vidět v tom live streamu i všude, mně se to vrátilo, takže já jsem vůbec nevěděla, jestli zpívám, jestli zpívám čistě. A takže... Vy nemáte iníry? Ne. Aha, to je ta chyba. Jo, no jo, byla no. Takže, takže se nám to, takže tam jako s tou ozvěnou a s tím prostorem, který je vlastně beton a sklo. Beton a sklo, no, za váma bylo sklo, že jo. <laughs> no. tak, tak jsme jako, zatrnuli i hned. A vlastně jsme museli v tu chvíli udělat to rozhodnutí, jestli to jako uspíváme čistě, anebo jestli to, si to užijem a uděláme to jako taneční a nevíme, kde zpíváme. A, a protože jsem vlastně byla na několika koncertech i předtím už na té stage, tak jsem věděla, že nás není moc vidět. Takže jsme si říkali, tak to asi uspíváme čistě, no? Ale jako bylo to fakt jako, ten zvuk byl takový, že i vepředu prej vylejzali jenom basy a zpěvy že moc jako nelezly už ty vyšší tóny a, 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 třeba ty klavíry, kterých se jako hodně držíme <laughs> při, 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 zpěvu. Tak to takže... tam nebyly vůbec. ty tam nebyly jako vůbec, takže takže, tyjo, takže to nás jako, to byla hodně zkouška ohněm. Punk. Ten, ten, koncert, to bylo hodně a museli jsme se jako potom hodně přehodnotit, jako jak, jak budeme výu dělat a, a, že vždycky je potřeba hodně kouřo, kouře, stru, kouře, z kouřostroje a, a, to, a, a, že prostě fakt chcem ty nástroje, no. což jsme ale říkali už i v říjnu a potom e, nám právě Kuba Kajfoš říkal, že je možná lepší se teďka soustředit jenom na tu jednu věc, aby to bylo jako úplně dotažený tahle věc. a potom pojďme do toho zatahat jako nástroje potom, no. Hmm. Takže teda jsme se vlastně jako jsou. soustředili, vlastně, aby to nebylo prostě všechno na půl a aby z toho nevyšla taková jako nějaká show, no. Hmm. Vy jste se na Eurosonic právě dostali díky checkingu, že jo? Jak třeba tyhle ty dvě zkušenosti porovnáváš? Uh, Protože asi máš hrozný hlad. Mám hrozný hlad. <laughs> <To tak>. <laughs> <laughs> uh, myslíš checking a? A Eurosonic. Jo, takhle. Protože mám pocit, že charakterově to je jako stejný typ koncertu. Víš, jakože zalíbíš se, anebo ne prostě. <laughs> Ale já mám pocit, že na tom metronomu Nebyl takový tlak z toho, že by tam byli samý bukeři. Je, jasně. Že fakt na tom Eurosoniku jsme před tím koncertem rozeslali 70 mailů, z toho nám fakt se ozvali lidi, že přijdou. A ty si věděl, že tam přijdou lidi z pohody nebo z Meltu, nebo z Primavery se tam staví. Prostě kluk, co dělá produkci. Hmm. A tam jako ten tlak je nějaký mnohem větší, než když byl prostě tady v Praze. Vlastně jsme hlavně nemuseli nikam jezdit, měli jsme pohodičku, jako vyspali jsme se dobře, jeli jsme tam. Um, a metronom pro nás byl podle mě hrozně zajímavý tím, že to bylo poprvé, co jsme přemýšleli nad tou show. Mm. <laughs> že předtím to bylo fakt takový, že je to sranda, jsme jako holky, co se dělají hudbu a všichni nás berou, tak jako, že je to zábavný, je to hezký, že ty holky vlastně dělají, co je baví. A tady to bylo poprvé, že nám někdo dal najevo, že nás bere vážně a že nás chce dát do této věci, do této soutěže, ve který, um, ve který jde o to, aby, aby, tě, vyslali aby tě vyslali do zahraničí. Že, že jim ta hudba přijde redy, a že vlastně jediný, co ještě chtějí, čím se chtějí přesvědčit, je, je ta, ten, perfo. ta, ta performance. Hmm. A, a takže tam jsme si jako poprvé vyzkoušeli, jaký to je jako bejt um, branej vážně. A jaký, jaký spolupráce jste si přivezli z Eurosoniku. Rýsuje se vám něco? Jo, domluvili jsme si takovou exchange tour s jednou maďarskou kapelou elektronickou, což jsou dva kluci, což bude pro mě zajímavý, jmenují se Belou. Mm -hmm. Oni tam nehráli. Oni hráli už předtím na Eurosoniku před několika lety, ale byla tam jejich manažerka. Potom jsme si domluvili, že budeme hrát na dalším showcaseu v Budapešti, který je prý skvělý, Bush. Mm -hmm. A pak jsme ještě si domluvili Londýn, Belgii. Já vlastně to nemám moc jako... To, ne ví, jo, to ví všechno, to všechno, jako ona se tam ocitla ve svém živlu na Eurosoniku, takže si tam jako bavila se všema a domluvala koncerty a my jsme pak jako hlavně chodili na koncerty a užívali si. <laughs> no a jaký je tým VIA? Kolik vás je? No na Eurosonic nás jelo sedm. Mm. Uh, jeli jsme my tři s Rozou a s Eleny, naše manažerka Julča, náš zvukař Pavel a osvětlovačka Tasia. Plus ještě vlastně tak trochu do týmu zařazujeme Kubu Kajfoše, který nás už fakt jako od, od Června nepustil. <laughs> ne, ne, ne že by jako třeba nechtěl nás pustit, spíš že se ho tak jako držíme, protože je skvělý být um, někým jako kritizovaný takhle vlastně, ale jako konstruktivně, který ti do toho vnáší nějaký vítr, který je vlastně úplně odjinut, protože on jako fakt cítí a dělá hudbu vlastně dost jinak, ale ale je schopný přemýšlet nad těma živákama a uh, nad náma vlastně dost objektivně takže nás to jako baví dostávat furt takhle feedback mm -hmm. že jako to se moc často neděje že, že by možná jsme i přemýšleli ještě že by bylo hrozně fajn kdyby tohle to nějak existovalo kdyby se jako hudebníci víc spojovali a dělali si navzájem takovýhle jako feedbackové sešly mm. I, i buď jako já vím že to existuje asi v rámci nějakého nahrávání studiového třeba nebo tak ale třeba i právě v rámci těch živáků že by se mohlo pozvednout úplně ta úroveň hned to což jako Kuba pro nás udělal fakt strašně rychle, že na metronu jsme byli takový jako kvítečka a pak, pak nás jako pozvedl a i jsme si jako víc věřili a, a bylo to jako, na určitých festivalech nám to vyšlo fakt dobře, když vyšel i zvuk a tak, tak, mm. tak to bylo fakt super. tak, um, tak to, to je asi hlavní, to je asi hlavní, co na tom vnímám. Hm? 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 Jak jste se dostali k Julče vůbec přes ten dramaťák? Prostě vás napadlo, jo, tohle dělá, tak to dáme. Julča se hodně často ochomejtala kolem nějakých hudebních skupin, kterým jako um, dělala produkci třeba klipů, nebo jim to režírovala, nebo jim pomáhala obecně jen s nějakým jako s nějakou organizací časovou nebo koncertní. A my jsme se potkali ještě... Um, Mimo všechno jiný, ještě u, u práce. My jsme pracovali v květinářství jednu chvíli spolu. A, a, a bavili jsme se. Já jsem se bavila o tom, že jsem dělala svou vlastní událost ve FUXu a že mě úplně vyštěvila a ještě se jako moc nepovedla, protože já nejsem moc marketingová, že jsem byla schopná být sama sobě kreativním direktorem. Mm -hmm. Ale nebyla jsem schopná to už jako udělat jako PR-ko a takové věci. Takže ta věc podle mě ten koncert byl jako dobře vymyšlený a nebyl dobře jako roz, rozeslaný do světa. A bavila jsem se o tom s Julčou, že vlastně jako to vůbec nemůžu už dál dělat, že mě to jako uh, vysiluje a působí mě to úplně bolesti v trapezech. A, uh, a Julča říkala, že by to hrozně ráda dělala a že se stejně hlásí na arts management, na VŠE e, a že, že že by jí to hodně zajímalo, hlavně když nás teďka čeká i ten checking a, a metronom a velké věci, tak jako jestli mi jestli tím ulehčí a jestli si jako domluvíme nějaký procenta, tak vlastně to bude dělat strašně ráda. A vlastně je to na ní vidět, že to dělá strašně ráda, mm -hmm. že jí to jde, že jí jde bavit se s, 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 bavit se s lidma, což vůbec my neumíme, jako show, když jsi <laughs> jako vysílený, tak je skvělý a je lepší i profesionálně. To vypadá, když jako posílá ten mail tu manažer ne, ne. spíš, než jako ty sám, že si zařizuješ všechno. Hmm. Je to super. Co plánujete do budoucna? Plánujeme vydat EPčko tenhle rok. Mm -hmm. uh, určitě si plánujeme zprodukovat minimálně dva songy, ale do té doby, než se já s tím jako trošku uh, naučím pracovat, tak bych chtěla asi ještě vydat nějaký songy s producentama. Tříš Třeba... s kým? Hele... On to ještě neví, ale s fulkrumem bych chtěla natočit. To chápu. <laughs> Máš ho už taky. <laughs> Přemýšlím <Zazermaný>. nad tím. <laughs> on je skvělý, on vydává skvělou energii hlavně. No. Uh, a nějaký tanečnější track bychom totiž chtěli, protože by nás i bavil ten set potom víc momentálně. A potom uh, začínáme každá po vlastní ose si zkoumat vlastní nástroje. Takže já po Charlotte Adigéry na Eurosoniku jsem si jako vyhlídla ten arp, arpeggiator, ten arp odyssey, co tam měl ten její producent. Um, Eleny začíná hrát na basu, na baskytaru. Hmm. <laughs> A Roza, ta se pouští víc do synťáku, ona vždycky byla hodně klavírová. Takže jsme si teďka dali prostě takový půl rok, kdy ani moc nehrajem. Čeká nás teda tour Stolstoy, což je slovenská kapela která bude po třech českých městech a potom ještě třeba nějaký slovenský. Já bych jako hodně ráda hecla Slovensko, protože tam mi přijde, že se ta hudba děje hodně. To je ano. Jako festáky i, i hudebníci jsou úplně jinde, mi přijdou. So, no. to je, takže to bych, to bych, jako hodně ráda se dostala víc do slovenského povědomí. a, a to, a chtěli bychom dát dohromady nějaký jako instrumentálnější set, no. A mezi tím se vlastně pomalu tak nějak loučit s tímhle, s tím tanečním Uh, Tears of a Giant setem. Fakt? No už nebude to tančit? Uh, no budem, ale jako spíš budeme jako naše primární... Uh, bude to víc kapela než performeři. Naše primární úloha bude spíš uh, hrát. Okay. A, a soustředit se na hlas a na nástroje a tak. No tak jo. Tak to vám budu držet palce. Hmm, Ještě mi rychle řekni, ano. kam chodíš za kulturou? Kam chodím za kulturou? Co tě nejvíc baví? Co sleduješ? Uh, počkej, přemýšlím. T jako divadelně... Mě vždycky hodně bavily Jatka. Ty jsou skvělý. Hmm. A, a pak mě baví za 5-12 ten soubor, uh, který hraje teďka hla, asi hlavně v nodu. To jsou jako lidi... Mladý, z, z, z Damu, ne? Jo, jo, jo z jo, jo, ročníku. Jsou skvělí. Um, a pak, přemýšlím, pak ta Archa mě teda dost baví a pak uh, hm, vlastně spíš se, spíš se koukám po těch režisérech, ale jako v Praze se to hodně nesmírně Hodně. hodně no, Takže no, pořád mám pocit, že mám kam chodit. A, a Ty, ty, ty Putinový agenty si viděla na Ne, já jsem tam nakonec nešla, <laughs> jsem to nezvládla prostě. Potom, když jsme přijeli to z toho chápu. Eurosoniku, tak jsem fakt ne, nebyla ready na to mm. jít na půl osmou do divadla Ale půjdu na to znovu. Já jsem udala lístky, protože jsem Aha. si říkala, ne, tak jakože, jestli ty lístky udám, tak teda nepůjdu, jo. půjdu spát. Ale jestli je neudám, tak tam jdu. A udala jsem je divný. Ale by <laughs> fakt divný, protože najednou všichni kámoši jakože Mm, dneska se mi to nehodí, je úplně bože, teď je to vyprodaný, prostě mm -hmm. si třeba čtyři měsíce, vy fakt nechcete lístky. No tak nakonec, nakonec, jsem to díky bohu teda udala a, a mohla jsem zajít vyspat potom no, tom to, si musela mít šílený úplně. Ale půjdu na to, no. Já už jsem to chtěla vidět, jo, už to chci vidět hrozně dlouho, takže mě to vlastně děsně štve, že jsem tam nešla. Ale půjdu to tam. Skvělý. Oni, Co, oni... chodíš, uh, chodíš za hudbou ještě? Někam? Jo, no jako mám hodně ráda Meet Factory. Yes, taky. Um, tam je skvělý zvuk. Yeah, no. prostě, je to tam vždycky. nejlepší. <laughs> uh, Kafe v lese mě furt baví, tam je taky skvělý zvuk. A um, baví mě, docela už mě začíná bavit i Fuchs. Um, tam je totiž nový, jako Booker, asi, nebo já nevím, jestli si říká, uh, tak ten to tam začíná zařizovat tak, aby to bylo méně jako technoparty a víc koncertní místo. Tak to je docela zajímavý. Uh, a, pak, a pak nevím. Hmm. Interpretě třeba, který tě baví, který vyhledáváš. Jako český, český myslíš? No, na český se asi se právě <laughs> nebudu, protože ne, nemysl, nebo jsou tady někdo takový, kdo by tě bavil? Bert jasně, Bertrand asi, Bert mě baví, ale mě jako baví, um, hodně mě baví ta jako mladá vlna teďka, baví mě hrozně Bols, třeba, <laughs> mm uh, <teda> Sofia, <laughs> <laughs> um, pak jsou ještě jako úplně si z ničeho nic vzali. Takhle, že? Jako že věku, to je brutálně vyrodili. nesmírně schopný, no. prostě úplně mladoucí lidi. My nesnáším. Já to bych, říkala, prosím. To jsou jako lidi, kteří ve 14 objevili Fruity Loops a, a prostě jedou jako mm. v softwarech, jako prostě fakt od jako sedmí třídy. A uh, tak těm to závidím, že můžou existovat v té, té kulturní sféře a, a být tak schopný už tak brzo. Uh, a potom, Hmm. přemýšlím. Já, jsem si, já si pamatuju, když jsem se jako před rokem těšila na hrozně moc koncertů. Strašně moc. Jakože to tady jsem přijel Nils Fram, byl tady John Hopkins, mm -hmm. prostě všechno. To vlastně loni. Ale to jsem si zatím říkala, že jako vůbec... Fakt? Takhle. Nebyl... Uh -huh. Tak hele. Co je? Bude tady. Uh, teď, je, proč, teď se nemůžu vůbec... Uh, James Blake. Jo. Bude tady. Se uh, zrovna včera, mi, nebo dneska, Petty Smith. Jo, to Bude pravda. tady, ty, jo spoustu toho bude, ale to s metronomy tady budou, jo, bude tady, co tady ještě bude? Melanie Martinez, před kterou předskakuje ta nás, která vyhrála super, tu cenu v, na tom Eurosonicu. Jsi říkala, že je skvělá. Výborná, výborná, hotová, hm, mm -hmm. je úplně hotová. No um, a, tak, no, takže a už tak, tak. končit. Tak. <laughs> ještě někdo Nebude ne, tady tom... spoustu věcí teď zajímavých, akorát se asi nespomenu teď jako úplně Já, z hlavy. já ale jich možná nevím, jenom já jsem si jenom nejdřív říkala, že... Já tě to budu přeposílat. Tak, Stáhně no. se go out a sleduj mě tam. Easy. To já mám go out. No tak mě tam sleduj. A budeš vědět, kam chodím dobře. na akce. Tak dobře. Hm? Vy mě taky můžete sledovat, kdybyste chtěli. <laughs> Pak se můžeme potkávat a... u zvukaře. Ano. Nechodím dopředu. Nechodíš? Ne. Většinou chodím. Já, za zvukem ke zvukaři. Já jak kdy, jako když je to pro mě fakt velká párty, tak na, na, zvuk kašlu a chci být vepředu a šahat na toho člověka. Jo, to mám taky, no. <laughs> Jakože jsem zrovna tuhle si říkala na to kašlu a chci být vepředu. Už ani nevím, to něco takový dlho, ale určitě se teďka nestalo. A na PSHčkách jsem byla, ty byly skvělé. <laughs> to, to, je prostě dobrý, jako já mám hrozně ráda jako rap a když se dělá takhle. Jako... Jo. Přesně. <laughs> <laughs> tak hmm. jo. Tak to je všechno asi dneska už. Tak jo. tak jo. Tak děkuju moc. No já děkuju, že jsi přišla si se mnou pokecat. Budeme vám, budem vám držet palce. A děkuju. jsem zvědavá na váš další set mm -hmm. s nástrojema. To jsem taky zvědavá. Budeme se tě. těšit. Vy buďte taky a stahujte Goout, abyste si mohli koupit lístky. Kde tě můžou lidi sledovat nebo vás? Uh, go Out. Na Go Outu, myslíš? No, na uh, tak, tak tam. <laughs> na Go Outu. A pak um, na Facebooku, na Instagramu. To jsme podle mě všude buď jako Via nebo Via Sings. Ano. Ano. Já jsem tam jako Gab Gab potržitko Gaby. Mohla jsem si vybrat ještě složitější název, ale <laughs> udělala jsem to takhle. Gab, Nevadí. To Mějte se krásně a skládejte písničky. Ano. Čau. Tvořte.